Ahojky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci, takový spíš podzimní, když už je teda ten podzim a vlastně za chvilku už budou zase Vánoce, tak to můžete pojmout i jako takový tipy na dárky, třeba něco z toho. Myslím, že teďka jsem taková zamilovaná do hodně věcí tady, takže vám zase ukážu, co jsem si oblíbila teďka na podzim. Tak jako první, samozřejmě na podzim nesmí chybět hydratace a mám tady teda krém na ruce. Tenhle ten je od Astridu a je fakt super, krásně hydratuje, není úplně mastný, ale přitom se krásně vstřebá a je hezky voní, tak je to taková jemná, čistá vůně, nic řvavýho, fakt taky přirozený a ten je fakt super na noc, bezvadný a ráno máte takový hebučky ruce potom, takže tenhle bezva. Jako další tady mám čistící gel na obličej, je to teda z téhletý řady Garnier Bio a tenhle teda zvůní lemongrass. Prvně mi to trošku vadilo, nemám moc ráda tady takový ty citronový vůně, mě to připomíná jar, ale docela rychle jsem si tady na tohle zvykla, už teď už mi to vůbec nevadí. Vůbec to nevysušuje pleť, hezky to odlíčí, i make-up, všechno to dá dolů, i řasenky. Takže nemám s tím vůbec problém, nedráždí to pleť, takže jenom můžu doporučit. No a další dávka extra hydratace. Mám tady tadyto biobambucký máslo a do toho jsem se teďka úplně zamilovala. Vždycky večer ho přidám trošku k nočnímu krému a ráno máte pleť jak dětskou prdelku, úplně krásně hebkou, hezky hydratovanou, jako zvláčněnou. Takže tohle úplně teďka na zimu to bude úplně skvělý a můžu jen doporučit, fakt tohle je srdcovka teďka v nově. Je to pro citlivou a suchou pokožku, na vlasy, do koupele, na masáže, na cokoliv, je to na celé tělo. Já si to teda dávám jenom na pleť a ještě to stáhnu teďka do dekoltu a jsem úplně krásně hydratovaná, takže tohle super. Jako další tady mám make-up, k tomuhle jsem se po letech vrátila, vždycky byl můj oblíbený a dlouho jsem ho právě neměla, tak jsem se k němu zase vrátila. A je to tady tenhle ten Maybelline Affiniton. On je takový hodně tekutý, ale krásně si sedne na pleť, nezalejzá do vrásek, hezky sjednotí tón pleti a i pěkně kreje. Takže tenhle je úplně bezvadný, hezky mi sedí i ta barva. Mám teda 03 Light Sand Beige, která je taková lehce jako nažloutlá, což mi sedí. Právě nemůžu mít takový ty růžový odstíny, to mi nesedí, ale tohle je super odstín. A těch odstínů mají hodně, takže si určitě vybere každý z vás. A tohle mi teda teďka sedí. Mají ještě určitě světlejší barvy, ale to už bych byla opravdu jak běloba. Zase až tak extrémně bílá nejsem, protože to už by na mě fakt svítilo, už bych byla opravdu ředitelka vápenky. Tak takhle jsem jenom poloviční a tenhle odstín mi teďka nejvíc sedí. Na léto asi půjdu do tmavšího zase, protože to už by zase bylo světlý tohle. Další skvělá věc, kterou jsem si objednávala při výprodeji, nějakým podzimním výprodeji na El Niño. A to je taky pecka úplná, chtěla jsem to strašně dlouho vyzkoušet a je to od Maybelline, tady ten eraser. Instant Anti-Age Concealer. Tady tenhle je všema známý houbičkový korektor. A já ho používám teda pod oči. On tak nádherně rozjasní, zakryje kruhy pod očima a nevysušuje. Mám teda ho v odstínu 05 Brightener. Trošku jsem se prvně zděsila, když mi to přišlo tý růžový barvy. Což, jak víte, už tady u toho make-upu jsem říkala, že mi nesedí růžový podtony. Musím mít takový spíš ty do žluta. Ale tohle mi pod oči vůbec nevadí, právě naopak, ono to tak hezky jako rozjasní a když se to zapudruje, tak to vůbec není vidět, že by tam bylo něco narůžovělýho, právě že to tak jako hezky je rozjasněný, vidíte, že já pod očima žádný růžový vleky nemám, takže tenhle je úplně bezvadný. Pak tu mám tvářenku, tu jsem taky objednávala na El Niño, je to Duo Blush od Gabriele Salvete. Takováhle krásná růžová tvářenka. A má tam část s takovými jako třpitkama. Tady tahle ta část je právě se třpitečkama. Tak vypadá moc hezky, hezky se to leskne pak. Jo, no po celém dnu asi už moc ne. To už se tam toho moc neleskne. Ale jinak vypadá fakt hrozně moc pěkně, je taková přirozená. A udělá takový ty štěvnoty tvářičky, to je ono. A mám ho v odstínu
asi nějakým univerzálním, protože to i od 0,3 už to vidím. Dál tu mám tady tenhle ten kartáč na vlasy, je to teda Detangler a mám tuhletu verzi růžovou, je strašně hezká. Já jsem měla doteď vlastně ten Tangle Teaser, ten klasický. Ten byl skvělý, pořád je, používám ho teda na rozčesávání, když si umyju vlasy, tak to vůbec to netahá právě, nerve to vlasy, tenhle taky ne, ale chtěla jsem na takovýto běžný česání něco s tou rukojetí, protože mi to docela chybilo a je to takový neohrabaný s tím, hlavně když se třeba češou jako drdoly a čulíky, tak se s tím blbě pracuje třeba s tím takovým tím vajíčkem, ale tady to má právě rukojeť a hrozně hezky se s tím češou vlasy. Padne to do ruky, taky to vůbec netahá a je to úplně skvělý a už bych se ničím jiným vlasy nečesala. Na podzim samozřejmě nesmí chybět čaje a mám tady teda dva ze stránek cgfoods.cz, který mi poslali na vyzkoušení. Poslali mi jich strašně moc, ale tyhle dva ty jsou úplná topovka a určitě si je koupím znova, protože ty jsou fakt mega dobrý. Jako první tady mám tady tu krásnou dozičku. Je to teda značka Tilia a je to karamelový rooibos. To je moje srdeční záležitost, miluju karamelový čaje všeho druhu. A tenhle ten je úplně strašně dobrý, je trasypaný a mají to právě v takovýhle krásný plechový dozičce. Vevnitř je teda ještě sáček, takhle teda s tím čajem, není to tam přímo nasypaný. Už jen ta vůně je strašně dobrý, když to trošku posladí, tak chutná ještě trošku líp. Já čaj třeba jako už moc nesladím, ale tohle si teda neodpustím a trošičku cukru si tam přidám, on pak chutná ještě tak jako sladčejc. A je to hrozně dobrý. A ten druhý, co jsem si nejvíc oblíbila, je značka Hyson. Nebo Hyson, nevím, jak se to čte. A je to příchuť Tropical Blast. A to je taky úplně úžasný. A to taky teda rooibos, čaj z kousky ovoce, složení rooibos, kousky papáji a manga. A je to takový hodně tropický čaj, takový hodně sladoučký, ovocný, hrozně dobrý. Ta chuť je taková, že ještě takovou jsem nikdy neměla. Je to takový hodně neobyčejný, takže tenhle určitě doporučuji vyzkoušet, ten je strašně dobrý. No a do 10.11. můžete o nějaký z těch čajů, co mi poslali, soutěžit u mě na Instagramu, takže to tam všechno najdete, dám vám to do popisku videa. A mám pro vás i slevu na jejich e-shop 25%, pokud zadáte teda kód LUCKA25. Dám vám to všechno určitě do popisku videa. Další, co na podzimu úplně miluju, jsou vosky. A já jsem si objednávala právě nějaký nový vůně a hned jsem si je oblíbila, protože jsou úplně topovka. Mám tady teda dva. Jeden je Berry Trifle. Takže nějaký takový bobulový koláč, nevím. A je to taková hodně, hodně sladká vůně. Ale tak krásně to provoní pokoj, fakt kupuje za chviličku. Je to taková hodně silnější vůně. Hodně, hodně sladká, ale to já můžu, tady ty vůně jídla, to já opravdu můžu, to pořád pálím. A vlastně si vybírám na podzim jenom ty jídlový vůně. Když ale ono to k tomu tak jako patří, takový ty moučníky, pečení koláče, jeblíčka takový, tak to je ono. A další je Sweet Maple Chai. A tohle je takový doskořicová vůně toho javorového syrupu. Taky hodně sladká vůně, ale to prostě na podzim u nás jede. Tady to je taková ještě trochu sladší, tady to je víc takový dost kořicová a hodně tam cítit právě ten javorový syrup. Kdo máte rádi? Víte. No a mám tady poslední dvě věci. Jsou naprosto dokonalý. Poslali mi to teda ze Světa plodu. Už jsem jednou s nima spolupracovala a hrozně mi chutnaly ty jejich rotičinky, co tam mají, tak to píšim. Jsou moc dobrý. A to, co mi poslali teďka, tak tady tohleto. To je tak dobrý. Tohle mi hned padlo do chuti. Hned jsem to užírala a všichni v práci mi to užírali. Hrozně dobrý to je. Jsou to mandle z kořice s mléčnou čokoládou. Mňam. Hlavně ta skořice na tom je takový extrémně podzimní. Jsou to právě takhle ty mandličky.
Takže na takový to masání po obídku, úplně jak dělaný. No a to druhý. Na tom nevypadá nějak jako zajímavě, extrémně. Je to mix horolezec. Takhle jsem si říkala, jo, to budou nějak jako směs oříšku, klasika. Ale co v tom je úplně to nejlepší, tak jsou to kousky karamelové čokolády. A když si to dáte společně s těma oříškama, to hned mě padlo úplně do chuti. Tak strašně dobrý. Nikdy jsem nejedla tak výbornou čokoládu. Takže kdyby byla celá taková čokoláda, tak asi na posazení s ním, a to nejsem nějaký extrémně jako extrémní jedlí čokolády, že bych třeba pak na posazení snědla celou čokoládu, já vím, týden. Ale tohle bych asi snědla hned, kdyby byla tady ta karamelová čokoláda. To jsou v tom takovýhle kousíčky právě. Tady ty malý. A to je tak neskutečně dobrý. Ve vlogu jste mohli vidět rozbalování, co všechno mi přišlo, ale tohle úplně mě pak tak překvapilo, jak je to výborný. Takže to nesmí chybět v mých oblíbencích. A moc jsem se držela, abych to nesnědla, než natočím tohleto video, protože jsem to sem určitě chtěla dát. Jakože to je strašně dobrý. No a při nákupu nad 1000 korun nebo nad 40 euro můžete mít teda dopravu zdarma, pokud zadáte kód, někam vám ho tady napíšu. Loniel. Mají tam plno dobrých věcí a díky nim jsem se naučila teda jíst i oříšky, což jsem dřív moc jako nemusela, ale teďka jako kešu, na těch si teďka ujíždím. Jsou úplně nejlepší. Tak tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že jsem vám dala třeba nějaký tipy, co koupit třeba na Vánoce nebo sami jen tak vyzkoušet. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!